Takže čau, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude pozvánka na server jeden a to je Chips Gaming. Jdeme na to. Tak první tady je vlastně na serveru tady ten pěkný spawn. Jak vidíte, tady je pěkně prostě YouTube snack logo a je jich jmenovky, jsou pravidla, se tady nějaký přečtěte a tým. A teďko si jdeme vrhnout na minihry. Tak teď to vypadá takovýto lobby na minihry, tady je bludiště. Třeba tady je sumo, pak tady je třeba PvP a nějaký minihry tady budou dodávat, nebo parkour. Dneska bude tady event, takže dneska tady má být event na této serveru. Pak tady je takový to město, jak znáte, pozemky různý. Tyto jsou normální pozemky. Tady jsou jepí pozemky. Tady je parkour, kdyby někdo... Tady je VIP, kdo dostal. Kdo má víc peněz, kdo má míň. Coiny, kredity a tady. Takže pokud se vám toto video líbilo, tady ještě budete mít, jak se jmenuje ten server a jak má vlastně port, jo, tak můžete dát i like a já se vám budu těšit u dalšího videa.